Obec Štěpánkovice dostala po několika letech zpět do své působnosti starou budovu bývalé základní školy. Vzhledem k tomu, že ale nevyhovující, se s ním bývalí žáci a učitelé přišli rozloučit. Protože nám statici a projektanti sdělili, že bohužel budovu nelze zachránit a opravit pro další využití. Dospělí si na zavzpomínání připili slivovičkou, děti džusem. V prostorách školy se sešli bývalí spolužáci několika generací. Vzpomínat přišli i ředitelé a na poslední dny budovy se podívali i ti nejmladší. Stěny tříd zdobily nejen fotografie, ale také dobové novinové výstřižky. Určitě lidé, kteří tady přišli, mají malou bolístku v srdci a vidí v podstatě naposledy budovu, kterou takovou dlouhou dobu navštěvovali. Vzpomínky. Vzpomínky na dětství a vzpomínky na dobu, kdy jsem tady jako učitelka působila. O člověk začne vzpomínat, začne si představovat. Když tady se objevím po tolika letech, jak jsem tu chodila 5 let do školy, a tak jsem šla do první třídy, nebo jsem potom šla do druhé třídy, tak jsem to tak obcházela. Pěkné, hezké. Je to smutné, no. Že to vůbec tady takhle dopadlo, že mohlo se to využít nějak jinak, ty prostory. Je to hezké, že ještě ta prohlídka, že se na to prohlédnout a vzpomínat. No. Jo, prožil jsem tu vlastně první až třetí třídu v této škole a to je od 50. do 53. roku. No a takže je to srdeční záležitost. To je ve mně dost nostalgie. A co mě tady překvapilo na těch fotografiích, to je, na každé fotce je pan farář, který byl opravdu takovým otcem celé vesnice. Já jsem tu nastupoval před 59 lety jako elév, učitel, začátečník. Tady, kde stojíme, byla druhá třída, tady jsem měl hudební výchovu, naopak vedle. Tady byla první třída, tady pan Kroupa, ředitel, učil, já tady měl tělocvik a nad námi jsem měl třetí třídu, tam jsem byl třídním. A je to škoda, je mi to líto. Je to takové. Víte, jak to já ještě naproti tu kousek je, že jsem se tu narodila, takže to všechno tak splývá, všecko je to. Bohužel, nedá se nic dělat, musí to, život pokračuje, že jo? Tato škola na mě působí furt tím starým dojmem, protože tady jsem strávil hodně roku svého života. Vlastně 5 roků jsem tady chodil, rodiče dělají tady ve škole, tak si ji tady pamatuju taky z toho hlediska, že máti tady uklízela, nosili jsme tady ještě uhlí, dřevo, zatápělo se tradičně, takže jsem to tady taky do jisté míry oddřel. Po demolici budovy obec plánuje postavit na nově vzniklém místě parkoviště pro blízký kostel či vybudovat park. A zbývající čas pozemku jsme nabídli Moravskoslezskému kraji k využití pro dům pro klienty opavského Mariánu. Ze Štěpánkovic Simona Janíková.